Dobrý den, vítám vás na našem YouTube kanále MB Gastrotechnika. Rád bych vám představil novou instalaci v kantýně Policie České republiky u pohotovostního pluku, instalaci myčky PE50VE, která je umístěna v kantýně. Myčka Elframo, model BE50VE s intuitivním displejem, ovládacím panelem. Představíme si trochu tuto myčku, podíváme se do útrob. Tak pro zajímavost, abyste viděli, že se nám to nějakým způsobem mlží, takže celonerezová ramena, na to už jsme zvyklí u myček Elframo, včetně oplachových trysek, nepoužívají se plasty, které časem v podstatě se vám rozpadnou díky agresivní chemii, horní oplachová i mycí ramena. Vypouštění myčky přes kloboukový filtr s kolíkovým uzávěrem. Intuitivní ovládací panel, kde máte zrovna nastavené mytí talířů. Dále mytí hrnců. Přepínáte na nekonečný program, neboli v tomhle případě je to až 10 minut. A mytí skleniček. Stejný ovladač mají všechny nové myčky se systémem Stability Hygiene Plus, které najdete na našich webových stránkách www.gastrobrno.cz. Instalace myčky byla koncipována na podstavci z důvodu ulehčení práce obsluhy. Vedle je velký dřez, kde se umývá provozní nádoby, gastronádoby. Z pravé strany je vlastně dřez, před mycí s tlakovou sprchou. V rámci správné hygieny mytí používáme chemii MB Universal. Je zde použit i automatický změkčovač pro úpravnu vody a tím bych prezentaci této myčky ukončil. Děkuji vám za pozornost. Tak právě probíhá zkouška mytí. Zde na displeji vidíte teplotu oplachu 90 stupňů, teplota mytí 55 stupňů a máme nastavený režim sklenice. Myčka je nastavená na manuální spouštění, tudíž zmačkneme knoflíček a spustíme mytí. Zde vidíte ubíhající čas, který je nastaven na jednu minutu. Tak, proces mytí se nám ukončil, teď se odpočítává, tady vidíte teploty a odpočítává se doba oplachu, která byla tady nastavená na 20 sekund. A dokončujeme oplach. Tím celý proces je ukončený, myčka se otevře a vytáhneme z ní koš. Myčka je koncipována na 400 V, 5,6 kW, nešlo tady dát více. Doporučujeme u myček, u kterých chcete dosáhnout rychlejší náběh teploty zpátky do boileru na těch 90 stupňů, aby byly na 400 V a měli třeba 11 kW. Tak tímhle bych asi tu prezentaci tohohle displeje ukončil. Děkuji vám za pozornost.